Hoši, kde to jsme? V Jižní Americe, kámo. Sushi. Doufám, že za 2 dny odpočinku to bude v pohodě. A GPS jsem nenašel. Končím kariéru. Hell! Paráda! Neskutečný! Tohle je přesně ten důvod, proč muži žijí kratší dobu než ženy. Perfektní. To je naprostá paráda. Miluju geografii! Struh jako svině. Tak nám řekl, že krámek je sice zavřený a že jdou s rodinou grillovat, ale dal nám klíč a oslavíme s nima Vánoce. Úplně neuvěřitelný. Takže takovýhle jsou čilani. A pohodě. Jenom dojdeme na konec světa.